Tak. Tak já začnu, že mám od nás, že kolik vypijete alkoholu za rok? 100 piv. Už jste někdy srazil Rakušanku? Jo. Kdy? Němku. Na Javoru. Před 10 lety. Stálo vás to něco? Ne. Jo, stálo. Měl jsem zničený kotník a sedřenou půlku obličeje. Ona za to mohla. Od kolika let jezdíte na lyžích? 16. Na sjezdovkách. Už vám někdy něco ukradli? To nevím. Ale jestli to tam máte, tak určitě jo. Byl jste někdy benzín? Ne. Kolik jste strestal dětí? A jak strestal teďka? Jako jsem na ně křičel? No třeba, nebo násilím třeba. No tak to násilím ne. Jo, jednoho násilím. Co udělal? To radši říkat nebudu. Dobře. Ale je to už tak 15 let. Kolik jste měl v životě partnerek, že? Partnerů žádnýho. Partnerek? 10. Jak vysoké je vaše IQ? Nevím. V kolika letech jste se poprvé zamiloval? V 5. Jaký vztah máte s paní učitelkou Kovalčíkovou? Výborný. A jak dlouho trvá? No co učím? Na sedlici, no. Zkoušel jste někdy nějaké návykové látky? Pivo. Jiný myslíš taky jako jiný? No. Možná. Srazilo vás někdy auto? Auto ne. Srnka. A ta srazila to auto. Tak. Takže auto ne. Takže nehoda byla ze srnkou. No. Tak. Odplatil vás někdy někdo u vysvědčení? Ne. A poslední je, jaký máte vztah s Kateřinou Neumannovou? S Kateřinou Neumannovou? S Kateřinou Neumannovou. Známý. A jinak žádný vůbec. Teď tady mám ty, na který bude těžký odpovědět. Například, kdy vznikl čas, kdy začal čas. Kdy začal čas? No, to neví ani vědci. 13-14 miliard let. Tak musel vznikat čas. Vynalezli jsme matematiku, nebo jsme ji objevili? Spíš pojmenovali, že to je matematika. Takže pojmenovali. A nevynalezli ani neobjevili. Pojmenovali pojem matematika. Kam jde myšlenka, když je zapomenutá? 6. závit, levá hemisféra, šedá kůra mozková. Jste jediný, kdo to ví? Ne, to ví všichni. Tak já ne. Máme svobodnou vůli, nebo je vše předurčeno? No, tak to je těžký teda, tyjo. Já myslím, že to je daný. Že každý to má daný. Takže si dělá, co chce, ale stejně to má daný. Existuje život po smrti? No to nevím. Docela se obojím. Ale myslím, že jo. Co je v životě po smrti? Co je v životě po smrti? Toto právě to, co nevím. A neví to asi nikdo. Co jsou sny? No krásný fantazie. Jak dlouho si budete pamatovat po dní, kdy zemřete? Den, kdy zemřu, jak dlouho si to budu pamatovat? No. To si pamatovat nebudu. Pokud není posmrtný život. Jsme zase u toho. Takže nevím. Co je Bůh? Je iluze lidí. Kdo rozhodl, co je správné a co špatné? No, zkušenosti lidí.
Že si s tím setkali, no. Ale furt se to neví, jestli to je dobře nebo špatně, že jo. Kdyby to tenkrát bylo naopak, tak je to naopak, ne? Co bylo dříve, slepice nebo vejce? To se teďka taky neví. Já si myslím, že vejce. V jakém věku by měl být člověk považován za dostatečně starého, aby mohl zemřít stářím? Takový věk neexistuje. Někdo je starý v 25, někdo 90. Do jaké míry jste byli schopni ovládat směr, kterým se váš život ubíral? To ovlivňuju pořád. Je země živá? Jo. Až moc. Jaký je účel a smysl času? No. Tak to je zajímavý. Jaký je smysl? Jak je to znamená? Účel? Jaký je účel a smysl času? Smysl času. Aby se lidi hrozně stresovali, že něco musí stihnout pořád. Proč musí lidé umírat? Aby nás nebylo hodně. Co slyší lidé, kteří se narodili neslyšící, když myslí? Vibrace. Vibrace. Slyší vibrace. Na jaký frekvenci? No, na jakýkoliv. To, co slyší ucho, tak oni slyší dotykem. A dokážou se v tom orientovat. Ale nerozumí slovům, kterým se pak musí vysvětlit teprve. To asi podle mě neslyšící jako vnímají. Neslyší, vnímají. Jak se ve Francii říká francouzskému líbání? Jak se ve Francii říká francouzskému líbání? No, francouzské líbání, no. Ale francouzsky, a to já neumím. To je tak já. Proč se lepidlo nelepí na vnitřek lahve? Proč se lepidlo nelepí na vnitřek lahve? Tý, kde je jako uchovaný. Protože tam je ho hodně a není tam přístup vzduchu, ne? Asi jo. To, že nevyschne, tím se to neodpaří a nepřilepí se. Když Bůh stvořil Adama a Evu, měli pupíky? To tak fakt nevím, protože nevěřím ani Boha, ani v Adama a Evu. Tak. Ale asi je měli. Jsou to lidi, ne? Když si to myslí. Tak to asi stačí. Tak, no, já taky.